Takže já bych tu přivítal dneska pana předsedu klubu za Starou Prahu a jednoho ze spoluautorů výstavy, kterou po skončení dnešní přednášky budete mít možnost si prohlédnout. A zároveň spoluautora budoucí publikace, budoucí monografie, která je v přípravě a budete se na ní velmi brzo těšit. Takže abych to nezdržoval, dokud máme nějaký kyslík, který budeme se snažit doplňovat zvenku, tak začneme. Předávám slovo. Tak, milí přátelé, přiznám se, že to jsem ještě nezažil, tak jsem trošku nervózně rozechvělý. Jako já vím, že je to tím, že oni omylem vyhlásili koncert nějaké populární skupiny a vy čekáte Depeche Mode nebo něco takového, ale stane se. No, ale já to přisuzuju to Santýrimu, protože ten za to stojí a vlastně mě fascinuje, jak ta architektura, přestože jsme od ní vzdáleni, tak strašně dlouho promlouvá. Vlastně bych teď úplně ze všeho nejradši si s vámi začal povídat, jestli jste nějakou tu Santýrimovu stavbu někdy zažili a co k vám, jak k vám promlouvala. Mohl bych dokonce obecně říct jakoukoliv barokní stavbu. A řeknu to za sebe. Mně se kdysi dávno stalo, že jsem se v rámci mého studia na dějinách umění potkal s profesorem Mojmírem Horinou a já jsem tehdy nás chodil na černo, jako se chodí za školu, tak já jsem chodil před školu, jakože jsem ještě nechodil do školy a nedalo mi to. On tehdy mluvil o Guarinim a pak jenom scházel Santýriho. Já jsem mu rozuměl tak z 20% tehdy, ale každopádně ten svět barokní architektury, kterou jsem do té doby vnímal jako normální kulisu, se mi najednou otevřel a stal se mi klíčem do světa architektury jako takové. Jako kdyby z toho barokního světa vedly dveře na všechny strany. Jo, jako kdybyste měli takovou možnost si vlastně udělat zkratku mezi různými obdobími, protože ta doba, které dneska říkáme baroku, oni tomu tak neříkali, nebudete, tak dokázala pracovat s motivy klasickými, stejně jako se vrace do středověku a dokázala otevírat témata, která možná potom budou znovu otevřená až třeba nějakých 200 let později. Tady se díváme do Smiřické, vidíte, toto hezky začíná, Smiřické, ale já už měl dneska seminář a přednášku. Kaple svaté Jany v Panenských Břežanech a kdyby jsme si odmysleli tyhle profily, které vám to tak prozrazují a trošku jsme rozostřili ostění, tak já vlastně se vsadím, že bychom se prostě dívali do krásného architektonického prostoru, vlastně do abstraktní architektury, která je minimalistická, která k nám promlouvá a je, troufnu si říct to slovo, vlastně něčem strašně moderní nebo současná. A to snad je ten důvod, proč nás Santýri a jeho druzy toho magického přelomu 16. a 17. 18. století tolik fascinují. Škoda, že tu Horina nemůže být, to by bylo lepčejší, ale já přesto jako mám jeden troufalý úvod, proč tu vůbec stát, a to je ten, že my jsme totiž, když kdysi dávno Mojmír Horina ze dne na den odešel úplně nečekaně, tak on nám tehdy nechtěně předal projekt barokní architektury v Čechách, taková knížka, možná jste ji viděli. My jsme byli tehdy před otázkou, jestli pokračovat, nebo jestli to uzavřít a říct si, byla to hezká kapitola a život běží jinudy. Ale to jsme nedokázali a tehdy jsme s Petrem Mackem a Jakubem Bachtíkem, což jsou také spoluautoři té výstavy, se pokusili ne dopsat, co Horina začal, protože on vlastně nerozepsal kapitoly, ale napsat to za sebe, nicméně v určitém konceptu, který on nám tehdy otevřel a přesgeneračně odkázal, to znamená v takové víře, že architektura k nám napříč staletími promlouvá. Tak tohle je jeden takový maličký důvod, proč si troufnu o tom mluvit i dnes, protože to vlastně můžeme říct společně. Druhý důvod je ten, že tehdy jsme se o té architektuře začali bavit nejdřív tak ne nesměle, ale vlastně jsme po tom strašně silném zážitku s horinovským světem, aspoň nebo já mluvím za sebe, jsem se těchto velkých témat vlastně bál, nikdy nenapadlo, že bych se věnoval Santýrimu. Ale už při psaní té knihy, respektive při diskuzích, které jim předcházely, tak jsme zjistili, že se nám ta architektura nejlépe otevírá v dialogu, tedy trialogu. A jsme byli tři. A občas tam byli další autoři, kvadrialogu. A tenhle dialog potom skončil do psání té knihy. Každý jsme si šli svými stezičkami a najednou se přiblížilo tohle výročí a Karel Xandr jako
tomhle případě velmi velkorysý a osvícený patron tohoto muzejního svatostánku nám nabídl možnost zkusit si udělat výstavu. Víte, co to je stavat architekturu? To je peklo. Protože ty stavby jsou někde jinde. A vy můžete převést fragment pliku dveře, no ale tak je tam klika dveře, že jo? To nejde. Plány, paráda. Plány, kdo je umí číst? Někdo se jenom na ně dívá, jiný je přečte, ale prostě je to jako kdybyste chtěli výstavu o hudbě a dívali se na notové záznamy a nemohli si ji pustit. Furt smakáte čudlík a ono to nehraje. Ale nám přišlo už tehdy, že tím povídáním a otevíráním různými tématami tu architekturu vlastně nějak prostředkovat snad pro sebe dokážeme, a jestli předat to posoudíte za chvíličku sami. Ale všechno to má jednu novinku, že jste do toho dialogu vtržení také. To znamená, že se na ty stavby a na to, co vám dneska budu ukazovat, díváte svýma očima a svojí zkušeností, protože architektura má jednu obrovskou výhodu. Není to věc, kterou můžete snadno archivovat a uložit do depozitáře. Prostě je kolem vás. A kdo kde kdy vyrůstal, tak to v něm je otisknuto stejně jako to, kde žije. Takže proto se nás to týká, milí moji. To jsou fotky Martina Micky. Protože, abych ještě něco řekl k tomu, jak jsme se do toho dostali, když jsme tu Santiniho výzvu pro sebe přijali, tak jsme obnovili ten náš trialog, kvadrialog s Martinem Mickou, protože ty jeho fotky jsou kongeniální a je to vlastně to, jak ta architektura s námi, jak ji interpretujeme, jak s námi hovoří obrazem. A plus ještě se nám dostalo té cti, že se nám do toho našeho povídání zapojil pan profesor Jiří Kroupa z Brněnské univerzity. A to je, milý přátelé, genius. A to je úplně skvělý člověk, který se na tu architekturu zase dívá trošku jinak a neuvěřitelně zajímavě dokáže porozumět tomu, co se děje v kontextu té doby, ať už je to kontext myšlenkový, teoretický, nebo prostě jenom analyzovat způsob, jakým vlastně ta tvorba vznikala a jak se o ní hovořilo. Ten jeho pohled je opravdu skvělý. Je to jeden z nejlepších historiků umění v střední Evropě v tuhle chvíli. Tak ten se nám do toho taky zapojil a taky bude mít kapitoly v knize. Říkám to proto, že jestli tam dneska něco povídám a předvádím, tak to berte jako odlesk sice tedy platonské jeskyně, nicméně aspoň já částečný odlesk toho, jak si o tom povídáme mezi námi, kteří jsme tu výstavu a knihu tak trošku spískali. Tak, ale teď už Santini a jeho stavby. Tady někdo řekl, to je krása v jednu chvíli, to se mi líbilo. Čau. Protože asi to je opravdu předpoklad, jak se k té architektuře dostat blíž, ale už tahle fotografie ukazuje, že je v ní ještě něco víc, protože jestliže ten první obrázek si troufám říct, že v sobě má harmonii sfér, tak tohle by nás mělo zneklidňovat. Dívejte se, co se tam děje. Jo? Ty, kdo umí číst architekturu, tak vědí, že sloup většinou nebývá umístěn tak, aby ta římsa nad ním začala takhle půdorysně praskat, že slušně vychovaná empora se nechová tak, že udělá tyhle ty tři záhyby a hrozí, že na vás spadne během bohoslužby a že se vlastně ty věci na sebe navazují tak hrozně zvláštně, jako v nějakém vnitřním konfliktu. V té architektuře je drama. Experiment. Jako kdyby ten, kdo ji tvořil, zkoušel natahovat možnosti toho reálného světa na samou mez. A právě proto, že barokní architektura je v té struktuře a prostoru srozumitelná, tak zrovna tady při omezení na ten minimalismus architektury, protože to je úžasný minimalismus, tak se to drama najednou stává mnohem silnějším a čitelnějším. Navíc ten ohňostroj kladrubský na Martinově fotce, teda opravdu překrásný, tak je samozřejmě otevřenou branou do světa gotiky, tedy paměti, tedy architektury, která k Santiniho současníkům hovořila. Byla to pro ně spojnice do zlatých časů císaře Karla IV. Nebo prostě jenom připomenutí starobylosti. A nebo prostě jenom dechberoucí krása, protože vertikalita gotiky prostě je zajímavá, opojná. A to, že máme prostředí, ve kterém se může klasický harmonický, horizontálně vyrovnaný novověký koncept potkat s tímhle gotickým dramatem, tak to je jako vlastně privilegium. A z toho ty věci také vyrůstají. A pak se to také může suknout do takových jednoduchých až jako memů. Jo? Každý známe Santiniovská schodiště. Petr Macek krásně vyzkoumal, že oni jsou vlastně původně francouzská a že ti Francouzi to obsali od Palladia, čili je to všechno krásně zamotané. Ale Santini to dokázal v pravou chvíli použít a udělat to tak,
vy jste tu architekturu najednou začali prožívat, ať už jste ji znalci nebo ne. Tomhle se mimochodem hodně potom přiblížil tomu, těm velmi silným projektům toho konce 18. století, kterému říkáme revoluční architektura. No a pak jsou stavby, které tou komplexitou vás obejmou natolik, že z nich už nemůžete nikdy mentálně ven. A zároveň cítíte, že to místo a krajina jsou jimi přetvořeny na pořád. A protože mají mnohdy svoje vlastní velmi silné osudy, tak se na ně nabaluje všechno ostatní, jako by to byly takové pomyslné kmeny, po níž se pneme. Ale nebojte, já ještě nekončím. Naopak začínáme. Santýry se narodil v roce 1677 a byl pokřtěn 4. února v katedrále svatého Víta. Tohle je zajímavá věc. My to tak hezky řekneme, narodil se v Praze, pokřtěn v katedrále. Navíc bydlí na Hradčanech, respektive pod Hradčany, a jeho tatínek v té katedrále pracuje. Jenomže on je, milí moji, je z těch velkých barokních postav skoro jediný, kdo se v Praze narodil a kdo jí mohl prožívat. Jsme tu, předpokládám, většinou Pražané, dokonce staropražané, takže je nám to město takové jednak drahé, ale v něčem i jako běžné. Určitě ho máme rádi a nachází v něm pořád něco nového, ale podle mě to není nic proti tomu, co zažívá někdo, kdo ho vidí poprvé a co si z něj bere. Ale Santýry v tomhle byl trošku jako my, viděl Prahu, ale viděl jakou Prahu? No Prahu v podstatě gotickou. Goticko-renesanční. To, čemu říkáme barokní Praha, tak to se za jeho času teprve začínalo rodit. A dopovídávalo se to pak ještě dlouho, do konce 18. století. Dokonce druhá půlka 18. století byla stavebně možná mnohem intenzivnější než ta první, protože pruské války a tak dále. Takže to, co on zažíval, byla nejenom katedrála ze vší tou konstrukční odvahou, odmysleme si tu mokrou střechu za. Ale tohle už se odmýšlet nemusíme, to je realita tehdy i teď. Ale vlastně i to, že skoro každé to důležité, významné místo ve městě bylo nějakým způsobem strukturováno právě tou gotickou pamětí. Ať to byly, no samozřejmě urbanismus, ale ten se dá číst jinak, ale ať už to byly kostely, nebo radnice, nebo domy. A tohle se prostě do vás nějakým způsobem zapíše. Přičemž ten dialog s gotikou se v tomhle směru vlastně dá chápat jako dialog s antikou u těch tvůrců, kteří měli to štěstí nebo smůlu, záleží na vašem úhlu pohledu, že se narodili v Římě, případně vyrůstali u nějakého jiného velikého, silného antického centra a jejich každodenností byly právě ony fragmenty minulosti, které se týkají toho ztraceného dávného věku. Ale bacha, tenhle zlatý věk, ten byl dost nedávný. Jsme v roce 1690, 1700, to znamená Karol IV. Já měl z matiky reparát, jo, tak teďka dneska jdu dělat nějakou pitomost. 1600 to je 100 let, 1500 200 let, 1400 300 let, 350 let, to jde, to není tak hrozný. A máme ho dochovaný komplet, se vším všudy, s významy, kterým rozumíme. Čili to bylo něco, co se dalo vzít a vést s tím dialog nebo na to navazovat. Za chvilku si ještě řekneme, že na to je potřeba nějaký někoho, kdo do toho vrazí peníze a rozumí tomu, ale to se Santýrymu zrovna docela povedlo. Druhý pilíř, který v té výstavě, já vám nenápadně vždycky zkusím upozornit, ta výstava je, a to pak jdete podívat, který na výstavě rozebíráme, je jeho možnosti vyučení. Je to obecně známo, ale zopakuji to. Rodina kameníků, on sám, předpokládáme, že měl nějaký handicap, kterému to řemeslo vykonávat nemohl, specifikovaný ho úplně nemáme, patrně byl tělesného rázu, ale rozhodně to nebylo něco, co mu pak znemožňovalo pracovat, protože on se pohyboval neuvěřitelně v kočáru po celém Českém království a byl v pohybu úplně neustále. Takže rozhodně to bylo něco, co ho nehandikovalo natolik, že by nemohl fyzicky fungovat. Nicméně, ať už z tohoto důvodu, anebo z jiný, třeba i z hlediska talentu, se na místo kameníkem vyučí malířem. Jsme v situaci, kdy Praha je sice významným centrem, nebo dokonce je významným centrem, jaké sice, ale nemá akademii. Nemá akademii. Což Vídeň má taky čerstvě a soukromou, ale Řím už na tom ještě lépe a v Praze tu akademii zkouší založit pánové Kaňka, Price a Halbach, ale nevíde jim to. Prostě Vídeň odpoví kladně, myslím, že to promlčeli, takže akademie tady pak vznikne až na konci 18. století. Proč by to bylo důležité? Protože právě akademie je místo,
kde se diskutují umělecká témata a kde se do té diskuze mohou zapojit třeba i budoucí objednavatelé. No, tak to v Praze nebylo, ale zdá se, že Santini v tomhle směru našel náhradu plnohodnotnou. Protože Santiniho kostel. My se díváme na kostel svatého Františka, který je dílem Jeana Baptisty Matteje. A my si myslíme, že teze, kterou asi poprvé napsal Morpr a která se nám stále dále prohlubovala, důkazy sice nepřímými, ale tak silnými, že jsme nabyli pocit, že je to přesvědčení, čili teze, že Santini se malířskému řemeslu vyučil u Jeana Baptisty Matteje, se nám zdá jako velmi pravděpodobná. Sám Mattei byl také vyučený malíř a tohle vyučení mu otevřelo mnohé cesty, o kterých ještě budeme hovořit. Tohle v vozovkách partnerství mezi Mattejem a Santinim nemůžeme v tom kontextu toho, co budeme sledovat dál, vnímat jako formální, protože jestli někdo mohl Santinimu zprostředkovat Evropu, tak to byl právě Mattei. Nehledě na to, že v době, kdy Santini u něj mohl jako učitel pobývat, tak vzniká soubor kaplí, který taky na té výstavě máme a který je neuvěřitelný v tom, že kdybyste nevěděli, že se poměrně dobře dá dokázat, že nevznikly po roce 1700, ale 90. letech 17. století a že v tomhle případě ten autor asi opravdu bude Jean-Baptiste Mattei, protože na jedné loretě, která s tím jaksi celkem velíše souvisí, jak se dokonce podepsal, tak byste si řekli, aj ta krajta, to přece musí být Santini. Trojúhelníková kaple u Klumce a ty další u Ostružna. Podívejte se, co je to za nápad. Kaply a její půdorys uděláte jako ostění okna. To je něco, co je hodno Santiniho, ale nebo spíš Mattei v tomhle případě. A teď si můžete jako říkat, že by ten mladý Santini... Ne, zůstaňme u toho, že Mattei byl prostě opravdu zajímavý tvůrce, který do konce života sledoval, co se děje, dokonce ta jedna takováhle cesta za poznáním byla jeho poslední, protože v roce 1696 vlastně v cizině umírá. No, ale ty kaple nám zůstaly a mají v sobě přesně to, co potom budeme objevovat na Santiniho architektuře, to znamená schopnost ikonografického nebo jiného tématu vytáhnout to podstatné a dostat to do polohy až jakési hry nebo rafinované zkratky, kdy třeba v tomhle případě, já to tam mám model, je to trojúhelníková kaple, která má nestřešenou cernu, která je zmenšeným modelem té kaple. Prostě je to, jako kdybyste si vymezili několik málo not a z těch se rozhodli složit symfonii, jako Bach, že jo, BACH a co se z toho dá vyskládat. Takže na sklopu, čím sám Mattei byl vnímán autory třeba první poloviny 20. století jako konzervativní architekt, jako někdo, kdo prostě sice byl v dřív nepravou chvíli, ale sakra, proč teda nastavil podle Boromínyho, ale ukazuje se, že to bude všechno zajímavější a složitější a dnes to nejsme kvůli Matteovi, ale kvůli Santinimu. Když sledujeme jeho životaběh, tak předpokládáme ono vyučení v 90. letech a pak máme zhruba tak 3 roky, 96-99, kdy se předpokládá jeho studijní cesta. Neříkám tovarišská, protože tovariš být nemohl. Mistra neměl, jenom že by šel po malířských štacích. Možná i to by stalo za prozkoumání. Ale my, protože říkám příběh, který všichni víme, jak bude pokračovat, tak tušíme, že Evropa pro něj bude důležitá, tak nějak se pokládáme, že zážitek například z Říma prostě mít musel. A že musel se svojí zkušeností pražské architektury v té době na velmi zajímavé úrovni, včetně té gotické paměti, být najednou konfrontován s něčím, jako je monumentalita třeba svatopeterského chrámu. A nebo tohle pozoruhodné vlnobytí. Čili kostel San Carlo alle Quattro Fontane. K tomu se ještě dneska dostaneme za chviličku. Takže Řím a možná ještě další štace a to by znamenalo, že by šel ve stopách svého učitele, který v Římě strávil přes 20 let. No jo, ale problém je, že my pro tu cestu nemáme vůbec žádné důkazy. Ani zmínky. O Santinim se těch písemností dochovalo vlastně docela dost, ale nemáme nikde řečeno takovou tu kouzelnou větu, byl jsem v Římě, která se píše u každého skoro, kdo prošel jenom trošku Římem nebo aspoň kolem mapy Říma. Čili tak je otázka samozřejmě, kdo by tu cestu platil.
a jakým způsobem by se realizovala u koho a kde. Takže my ji nemůžeme vyloučit, ale my v tuhle chvíli nemůžeme ani potvrdit. A nemůžeme si ani říkat, jak dlouho mohla či nemohla trvat. Tak to jsem to na začátek pěkně zamotal. Ale my, když jsme si tyhle otázky kladli, protože ta římská cesta zase předpokládá automaticky a třeba skvělý Mojmír Horina o ní hovoří jako jisté věci, rozumím mu a možná má pravdu, ale musíme nechat kousek pro tu, jak se otázku nebo odpověď, že to možná taky bylo jinak. A nám pro to vysvětlení, jak to býti třeba mohlo, posloužilo takové jakési jeho hrané dílo. Budeme chronologicky, máme na to krásných 5 hodin, přátelé. Začínáme v roce 1700 na Zbraslavi. A Zbraslav je, když se díváte do těch různých jako Santýrin, tak se řekne, je Zbraslav, je pěkná, má velice pozoruhodné, má ambit pozoruhodný s tou paralelní chodbou, která je tam z liturgických důvodů, ale otevírá tyhle úžasné emporové pohledy do prostoru. A pak je tam nádvoří, no, zvláštní, ale dobře. A pak tam chybí kostel. A jdeme rychle dál, protože k té Zbraslavi se možná toho víc říci nedá. Ale už třeba Mojmír Horina krásně analyzoval tohleto tryskání ostění a sloupů, které prostě vypadá jako pro ty gotických katedrál. Tady někde se ta síla imprese gotické odvahy propsala do architektury. Čili můžete mít gotiku a nemusíte vůbec mít gotické lomené oblouky a jiné tvary. Ale ona, ta Zbraslav, je strašně zajímavá. Nevím, nakolik zkoumáte moravskou architekturu, já si vůbec nepovažoval odborníka, ale přesto na tohle téma, ale přesto si troufnu říct, že takhle zvláštně komponovaný klášter, aby člověk pohledal. Kláštery bývají většinou 4křídlé budovy a, nebo 3křídlé a pak jeden kostel a je tam nějaký ambit, ale tady vidíme něco trošku jiného, takovou zvláštní, hodně dynamickou sestavu, dokonce s křížovou chodbou, která přestupuje směrem ven, ale my proto máme jaksi paralely. Takhle vypadaly románské kláštery. Já jsem se měl dát fotku nějakého, který má pochozí tu terasu, i takové jsou, ale prostě jsem použil tuhle. Jsme na Zbraslavi, čili u cisterciáku, a jsme u řádu, který je, jak si znám, tím, že udržuje živé kontakty se svými mateřskými centry. Jo? Čili srazy opatů si to či jinde jsou něco, co je běžné. Takže zrovna u tohoto řádu si umím představit poměrně zajímavou kulturní výměnu. My taky víme, že cisterciáci a benediktíni byli hlavní objednavatelé Santýriho. Věděli, po čem jít, koho doporučit, na co se ptát, a ten rozhled, který měli, mohl být dán i tímhletím faktem. Takže rovnu si úplně bez nároku na pravdivost tady nadhodit, jestli to náhodou není. Takže tenhle ten nápad mohl trošku evokovat ty starobylé cisterecké kláštery a že vlastně ten mladičký Santýry, mladičký, jsme v roce 1700, kolik mu bylo? 20. To je úplně neuvěřitelný. Mladičký Santýry tady najednou ukazuje, co všechno dovede. Ale ono to není všechno, milí moji. Takže rozhodneme se, že si předsadíme chodbu a teď navíc použijeme okna, která mají trojlisté záklenky a diadia, to je gotika, jak vyšitá. Takže i tady v tom, anebo v tomhle náznaku opěrného systému, jako by se ta stavba vracela do středověku. Jenomže navíc je tu tohle. Takové zvláštní věžové útvary, které jsou jednak v těch bočních částech, jednak směrem na středu, na té hlavní ose, to už jsme viděli. A pak je tu tahle pozoruhodná kompozice s mansardovou střechou, mimochodem možná dokonce první mansardovou střechou v našem prostředí, kdy se ten klášter vlastně tímhle způsobem komponuje jako téměř zámecká stavba. A já už teď řeknu to kouzelné slovo pavilon, protože typologicky je tohle pavilon. A sestava kláštera z pavilonu, no to je opravdu zajímavý nápad, který se prostě v rámci monastické architektury může uplatit jenom u toho, kdo má křídlo a chuť experimentu. A teď se podívejte na tohle nádvorní křídlo. Tady je něco zvláštního, tady je něco špatně, tady něco chybí, tady uprostřed nejsou dveře. Ne, je to dvojose, navíc je to tak velmi zvláštně expresivně probrané, ta střecha strmá směrem vzhůru stoupající. V Itálii stavba končí Atikou, tam nepotřebujete střechy, protože tam není sníh. Takže tohle všechno nám říká, že ten mladý Santýry v tomhle případě asi dokázal otevírat témata, která by přesahovala i tu jeho případnou italskou zkušenost. To, že italskou architekturu znal, o tom nepochybuji, ale jaký znal, o tom budeme teď hovořit. No a já si tady zase přihřeju Matejovskou polívčičku.
Protože když se díváte na Matejovy stavby, tak jsou u nich zřejmé římské souvislosti. Tohle dynamické prodrání nároží, to je vlastně vstup dynamického baroka do pražské architektury. To je událost, která proměňuje koncept toho, jak můžete stavbami zacházet. Vezmete prostor a zvlněním stěny vytvoříte pointu, která ho ovládne. To je prostě kompoziční mistrovství, kdy se z architekta stává šéf orchestru. Jo, protože všechno ostatní na tom náměstí mu v tu chvíli hraje do not. A to, že tohleto řešení s portikem a kupolí je hodně blízké tomu, jak Bernini a další komponovali tyhle dva kostely na Piazza del Popolo v Římě, to už taky bylo mnohokrát napsáno a Mojmír Norina pak dohledal spoustu dalších velmi zajímavých analogií k tomuhletomu řešení. Takže ano a jedině ano, Řím tu je. Jenomže on nám nevystačí. Tady máte to konkávní probrání. Svatého Františka je mimořádně zajímavá jedna věc, kterou vám teď nepustím, protože to už zase stavkuje. Františka. Totiž kupole římská pudoris, taky jo, hodně z Říma, ale co je na tom kostele velmi zvláštní, je ta kamenná fasáda. Kolik takových v Praze máme? Že jo, kolik takových v Praze máme? Je to jiný způsob uvažování o architektuře, než znáte z těch římských travertinových či tramorových fasád, které pracují se sloupy a které tu dynamiku, a to jste viděli na tom kostele, vlastně mají třeba i právě v tom, jak se zdramatizuje povrch stavby. No ale tady je to jinak. Tohle je měkký reliéf, který je navíc vkreslen do kamene. A to kamenické mistrovství tady vlastně definuje celou stavbu. Tohle nejsou kvádry, to jsou veliké desky, tenké desky, do kterých je to všechno vlastně vyřezáno. Není to štukové, je to kamenné, to znamená, že ta stavba se nemění. Navíc se tady ten kámen uplatňuje, jo, kde je Miloš Solař? Vtip interní. Kámen je to uplatněn ve své původní barevnosti. A jemu se potom má přizpůsobit kupole, v dnešní době už se to neděje. Je to prostě tak, že tenhle způsob zacházení s povrchem se dá mnohem lépe než z Říma vysvětlit francouzského prostředí, kde ve stejné době, ve stejné generaci, těsně předtím, už to bylo naprosto běžné, tady má dělá se Hôtel Lambert, Louis Le Bois ze 40. let 17. století, a když se podíváte na to, jak je zacházeno s tou membránou té fasády, jak je vlastně ten prostor obalen, tady konvexně vystupuje expresivní dopředu s konkávním zalomením, tamhle je to naopak nádvoří, ale cítíte tu podobnost, jo? Ta fasáda prostě vytváří jakousi plynulou kulisu, za kterou se odehrává ten zbytek. Tak tohle je myšlení, které si troufnu nazvat francouzským. Navíc ve francouzském prostředí najdete i přímo předlohu pro to průčelí, jo? To znamená tuhle tu bránu opatství Saint-Germain, kde se vám taky vysvětlí třeba tady to veliké okno vložené do rozeklaného štítu, to znamená socha Panny Marie. A proč je tahle ose širší? No, protože to byla brána. A když se podíváte na torzo, přesně předtím, než to zbořili, tak zjistíte, že ta architektura je opravdu velmi blízká. Jo? Že to uvažování, které vidíte na téhle pařížské stavbě, tak je v podstatě do značné míry základem konceptu, jak vidíte na Františkovi. Co se tím snažím říct, že Matej evidentně pracoval s francouzskými předlohami a ve své mimořádně zajímavé, a v případě Františka možná i geniální tvorbě, syntetizoval Řím a Paříž. Čili to je nejvyšší možná hra té doby. Propojit tahle dvě centra, která spolu soupeřila už v tom samotném Římě, protože tam byla Akademie svatého Lukáše a Francouzská akademie. No, ještě jedna důležitá věc. Retina. Jean-Marot Fécit. Portail de l'Abbaye Saint-Germain-des-Prés du dessin de Monsieur Gamard. Ten nás teď nezajímá, ten Marot nás zajímá. Marot je jeden z těch, kteří takovýmihle rytinami šířili francouzskou architekturu po celé 17. století. A ve Francii ta tradice zaznamenávat stavby a publikovat je, něco, co znáte úplně běžně z naší doby, tak vznikla ne v 17., ale v 16. století. Protože první je ta veliký konvolut Jacques Androuetta de Cerceau. Takže máme prostředí, které je zvyklé publikovat stavby a tím pádem ty rytiny mohou žít vlastním životem. A nebo, když jste někde byli, tak si tu rytinu můžete pořídit jako připomínku toho, co jste viděli. Nejste odkázáni na tom, co si naskicujete.
mluvil jsem o těch akademiích, tam se to dá používat i jako určité předlohy a jako něco, co se prostě podle čeho se vyučuje, ale to v Praze nebylo. U Mateje potom máme ty francouzské souvislosti u dalších staveb. Troje je určitě římská v tom, že je to vila suburbana a ano, vila Altieri má hodně blízko k té kompozici schodiště a třeba i nějakého celkového vyznění architektury, ale střechy tam nenajdete. Pro střechy se musíte podívat jinam a tady máme jednu z těch Bisersových, jedno 16. století, Fontainebleau, oválné schodiště, jako bylo milém. Takže další možnost, jak vlastně tuhle stavbu dát dohromady, přičemž objednavatel té stavby, Václav Tichtenberg ve Fontainebleau byl, stejně jako byl v Římě, takže v tomhle případě dokonce mohl vědět, co si objednává. A ještě jeden takový, ne pro mě pozdní a jaksi nečekaný, nebo říkal objev, ale souvislost nečekaná, Plasy, zdejšímu publiku jistě mimořádně milé, tak mají prelaturu. A tato prelatura je v literatuře hodnocena většinou sporně. Já sám jsem do barokní architektury napsal, že to je spíš Bayer a že se mu to nepovedlo. Kají se. Řekl bych, že si trhám vlasy, ale to byste mi nemohli uvěřit, protože není co trhat. Ale je to tak, že tahle kamenná fasáda prelatury v Plasích je velmi pravděpodobně ozvěnou jiného francouzského díla, to je Lucemburský palác, který se na rytinách prezentuje jako Palais Royal a když se díváte na to, jak jsou vlastně komporovány, jak jsou veliká okna, jak se pracuje s bosáží, jak jsou nečekaně široké ty osy pilastru, jak se vám vlastně okna potkají s těmi srostlicemi, to všechno jsou poměrně zjevné citáty, které mohly přicestovat třeba touhle rytinou Izraela Silvestra. A kdo už než Matej by si to mohl chtít vyzkoušet. Jak to potom prodal Opatovi, já nevím. Jo? Ale každopádně, myslím si, že ta souvislost je tady velmi, velmi zřejmá a navíc do toho pak střihne doprostřed ten pavilon a la Palazzo Chigi od Berniniho, takže tam se máme syntézu mezi Paříží a Římem a ten Matej už je s tím opravdu skoro otravný. No, tak teď jsme si ukázali, že Matej strašně zajímavě syntetizuje Řím a Paříž, tak se můžeme položit otázku, jestli náhodou zvláštní rysy toho Braslavského konventu by se také nedali vysvětlit třeba tím, že někdo Santinimu ukázal, z čeho všeho se dá v architektuře čerpat. Já si myslím, že tak je. Já si myslím, že pro tenhle ten zahradní pavilon můžete například nalézt analogie právě v Marotových knihách, které vyšly třeba 20 roků, 30 roků předtím, než to vzniklo. Ať už je to ta zvláštní čtyřosá fasáda s pilastrem na střed, to se prostě většinou v Itálii nedělá. Ať už je to ta mansardová střecha a to, jak ten pavilon dominuje, to je také věc poměrně netypická, nebo onen vysoký řád. Ale dobře, berte to jako souvislosti. Tohle vám jenom chci vysvětlit, že když takhle na střední nastavbě, ta střední část je vypointována trojúhelným frontonem a vystoupí, tak se to ve Francii říká avant-corps. Prostě to je takový jako francouzský prvek, který najdete na mnoha stavbách a tady na zámeku Blois obojí Marot, jo? Čili ten nejrozšířenější možný předek, to se měl zdůraznit. Tyhle rytiny byly to, čím se Francie prezentovala a v českém prostředí byly taky. Jo? Čili to není nějaký autorský tisk, kterýho bychom čekali bibliofilský zápal. Ne, to je prostě to nejznámější. No a tady zrovna tohle použití, jako by bylo minimalistickou citací téhle fasády. No, ale to jsou všechno takové jako analogie. A pak mám ale pro sebe divnou fasádu, nemůžu vysvětlit jinak, než to, že se mu strašně zalíbilo, jak tady ta dvouosá fasáda vertikálně graduje a hol tyhle ty okna, nebo spíš otvory do střechy v Atice se přepíšou sem, protože je tady vysoký sál, dvojice pilastrů a mám to. Je to tak ošklivý, že to nemůže být skoro jinak. Ale celkově je strašně zajímavé, že Santini pakliže s těmi citacemi pracoval, a to já myslím, že ano, tak činil hlavně v počátku a pak je z toho trošku něco jiného, což uvidíme za chviličku. Takže možnost Francie, která je tu evidentní z hlediska těch pavilonů, mansardové střechy a tak, prostřednictvím traktátové literatury. Běžíme tempem smrtícím, už jsme v roce 1703, přátelé, to je skvělé. Sedlec, jedna z jeho velmi známých barokně gotických, nebo goticko-barokních,
už ten termín je zajímavý. My vám na té výstavě ukazujeme, že ona ta gotika byla všude přítomná. A že on to vlastně v principu nevymyslel, že před ním těch návratů bylo hodně, Bonifác, Volmut například, nebo Svatý Roch. A že vedle v jiných evropských zemích, ať už to byla Francie nebo Anglie, tak prostě gotika jela jako architektura, která byla někdy sakrální, někdy to prostě byla jenom jakási setrvačnost, někdy to byla otázka identity, ale s tím vším se otavíraly i gotické motivy. Nezapomněme taky na roli gotické architektury, například pro toho Francesca Borominiho. Sedlci, Kvopata Snopka, to měl Santini těžké i lehké, zároveň přebírá stavbu po Ignáci Bayerovi, který se patrně příliš neosvědčil. Tuhle historku uslyšíme například ještě v Břevnově, tam to bude Krištof Lietzenhofer. Bayer v tomhle neměl štěstí, přátelé. A to, co vlastně s tou stavbou udělal, bylo, že velmi jemně doškl to, co v ní bylo. Tohle je katedrála z doby kolem roku 1300. Je to jedna z nejvertikálnějších staveb, které jsou. Je to prostě architektura, která odvahou minimalismu, vemte si, že ona nemá vlastně plnohodnotný opěrný systém. On ho tady udělá jako znak potom, ale to je paráda. Tohle, když dáte pryč, tak nic nespadne. To je prostě značka, já dělám gotiku. Ale je to prostě vertikální prostor, který tímhle způsobem v interiéru uzavřel klenbu, ta byla zbořena, to bylo potřeba obnovit, které dodal vlastní rytmus, některá ta žebra dokonce nikam nevedou, prostě levitují prostoru, nemají konec, což se u architektury většinou nemá stávat. Nicméně, to, co vidíte tady, arkády nebo vertikály, těch přípor, to už je gotika, kterou vedl dialog. Doplnil to třeba tady tou hlavicí, uvidíte na naší výstavě, ale tohle to nahoře už je gotické. Vlastně někdy je skoro těžké poznat, kde končí ta gotika a začíná Santini. Tady je prostě do toho poklasického vertikálního světa ten architekt natolik vcítěn, že vzniká celek, který sice není kopií toho původního, nemůže být, ale jako kdyby tu vertikalitu poklasické gotiky posunul ještě dál, dořekli. Jo, to je vlastně navázání v půlce příběhu, v tomto případě nuceně přerušeného. Až tam budete vstovat pozor, může na vás spadnout takhle neuvěřitelná věc. Některé fotografie Martina Micky mají velmi zajímavý náboj, přátelé. A kdybyste chtěli hledat nějakou inspiraci, tak jsou to samozřejmě vysuté svorníky v katedrále, ty v sakristii třeba, nebo předsíni, anebo tahle ta krásná kruchta Písova. Ve stejné době se nám Santini dostane do dialogu se svým vlastním mistrem. Ten už není, protože v roce 96 umírá a já jsem neřekl kde a neřekl jsem to záměrně a pak jsem to zapomněl říct, protože on si na tu zkušenou jel ne do Říma, ale do Francie. Jo? Matej si pro nápady z poslední jako nejnovější architektury dojel do Paříže, ale bohužel tam zemřel. No, každopádně tohle je kostel svatého Kajetána v Nerudově ulici. A kostel svatého Kajetána, který možná měl být strašně zajímavý předchůdce, což je kostel Guarina Guariniho, o něm ještě budu malinko mluvit, tak, ale možná taky ne, protože on ten kostel Guarinovský možná měl stát na Břevnově. Jo? To je otázka, kterou kdysi vznesl Jiří Kotalík a něco na tom je, protože tahle parcela je nepravidelná a malá a vlastně jak to je, nevíme, ale teatrně jsou tam i tady. Každopádně tohle už je Matvejův návrh. A Santini do toho vstoupil takovým způsobem, který je velmi jemný. On tu architekturu nějak nepřebíjí, ta barevnost, tu nám trošku odchází od něče pozdější doby, ale sledujte některé takové zvláštní momenty, jako neposlednou římsu, která najednou stěšne natolik, že už to kladí nevydrží, nebo takovýhle neuvěřitelný trojvy, s kterým procházíte dál, anebohle empora, která stejně jako Dežanech, což už jste viděli, ještě uvidíte, takhle vystoupí do prostoru, převezme tvaroslový okolí, ale najednou ho empaticky vypointuje. Jak v tom sedlci, akorát, že jiným výrazem. A tahle nádherná Martinova fotka, to jste ještě neviděli určitě, nebo jste to viděli na výstavě, ale tohle je podhled pod ten trojlist a tady bychom Santiniho asi poznali všichni. Tak, a pak jedno emblematické schodiště, které vede do nikam, protože ten klášter už tím kostelem bohužel nesouvisí a má jiné nepříliš šťastné určení. Jsme v roce 1705 a tehdy se zahajuje kaple svaté Anny v Panenských Břežanech. Vždycky je dobré znát objednavatele,
tady je to velmi zajímavé, protože objednavatel Kou, abych byl korektní a dokonce i pravdivý, byla abatyše svatojského kláštera Helena Pieronida Galliano. To jméno Pieroni vám možná něco říká. Že? To byl totiž jeden z valštinských architektů, Giovanni Pieroni, který měl na valštinském v uvozovkách dvoře, ale dvůr to byl vlastně stovky lidí tam ve dvoře, měl roli architekta, ale taky poradce. Vlastně plnil tu roli, kterou třeba v Říně Elvis Alberti. A jako rádce a samozřejmě pevnostní inženýr, to je druhá důležitá role pro všechny architekty té doby, potom fungoval ve Vídni a pak ho dokonce ještě nalezneme v Praze v 50. letech 17. století, kdy radí Karlu Ragovi. Takže je to taková postava, která propojuje valštinské časy a skoro rudolfinské časy s tím světem poválečným, který potřeboval té válce. No a dcera tohoto intelektuála, Helena Pieroneda Galliano, si u Santiniho objednává kapli, která patří k nejzajímavějším stavbám své doby ve střední Evropě. Myslím, troufnu si to říct. Její symbolický ikonografický obsah je poměrně zjevný. Svatá Anna samotřetí, s trojicí se tu pracuje a je to určitě něco, co bylo součástí zadání nebo invence, která byla následně kvitována. Z hlediska půdorysného utváření jsme tu v takové zvláštní nejistotě, která je někdy pro Santinio typická. To znamená, můžete si hezky vydefinovat ten ústřední polygon s kružnicí, do toho se vám potom připojují tyhle ty zvláštní nepravidelné útvory. Celá ta silueta je ale měkce vytočená. Tohle jsou vlastně kaple, ale taky trošku křídla a nad tím vším je kupole, kdy když sledujete linie, které ta kaple vytváří, tak zjistíte, že oni tyhle ty špičičky, což je vlastně takový trošku opěrný systémeček, že jo, na té kapličce, tak nám pěkně dojedou přes střechu až nahoru a dělají rotiku v podstatě ještě tady a až do posledního záchvěvu lucerny cítíte, jak ta vertikála proběhne nahoru. To je strašně zajímavé mistrovství. Mimochodem, konstrukce půdorysu Panenský Břežany na té výstavě ukázána, to dělal Petr Mace, který se v tuhle chvíli dostal Santinu tak blízko, že s ním podle něj povídá po nocích, protože on to umí ty půdorysy už jako vymyslet tak, že to vypadá, že to tak fakt je. Přičemž ta konstrukce vůbec není mystická a složitá, je jednoduchá, ale vlastně z ní vznikne strašně komplexní půdorys. Jenomže Santini nemohl provádět svoje stavby, protože prostě nebyl vyučený, stavitel, architekt, takže musel mít partu, která to udělala pod jeho dohledem a většinou úžasně. Nicméně musel jim to přidat snadno a princip vytyčení plánu prostě musel být zjevný každému. Takže nejlépe mít jeden poloměr, jednu kružnici a s ní to všechno dám dohromady. Máte to na výstavě ukázáno pro České Břežany, Rosochatec a Karlovu korunu, tuším. Takže vlastně ta komplexita a složitost je zároveň vyvolána mimořádně jednoduchými geometrickými prostředky. A na tohle téma doporučuji pro Petra Macka, tady rozhodně mu nebudu a nechci konkurovat. Co mě na tom fascinuje? Když se do té kaple podíváte, tak vás čeká něco úplně jiného, než je zvenčí. Nečekali byste to, prostě najednou jste v centrálním prostoru, kde se vůči vám vypínají tyhle ty válce, které jen tak drží sloupy a pilastry a do toho ještě se na vás tlačí empory a nad tím vším vládne ten nebeský klid. Tím jsme začali, touhle rozbouřenou stěnou a nad ní tou modrou oblohou. A tahle zvláštní napětí mezi něčím, co je dynamické a pulzuje a něčím, co se snaží nějakým způsobem ukotvit a vlastně udržet v míře, aby ta architektura neexplodovala, tak známe z jednoho úplně konkrétního prostředí a nekonkrétní stavy. Všimněte si, jak tady ta Řím se to všechno spojuje a směřuje a srovná si to a nad tím to vše klid. Ale tady všude kolem, dole kolem, to je neuvěřitelná věc. Takhle se ten plíš neuvěřitelně vypíná. A tady máte stavbu, kde se to děje taky. San Carlo alle Quattro Fontane Francesco Borromini, 30. léta 17. století. Je to dokonce tak, že když se díváte na ty sloupy Borominiho s poligonálními hlavicemi a díváte se na ně v Břežanech, tak si říkáte, že to, co u Borominy je stěna, tak u Santiniho jsou už objemy, ale že tam prostě ta afinita být musí. Jo, to tady váhám tuhle stavbu zažít, nevím. A stejně tak závěr, když se takhle vedle sebe dáte
můj neumělý snímek a Martinovo geniální fotku, tak vidíte, že ta logika té obruče a těch sloupů, že je velmi podobná. Pohled do klenby už jsme viděli, no tak San Carlo má 4 pilíře, tenhle jenom 3, ale má vlastně velmi podobný princip, kdy se vám to všechno zbíhá a nakonec se to potká v té kupoli, která nad tím vším vládne se svým klidem. To, v San Carlo je tohle jediné místo, kde jste si jistí půdorysem, tady si nejste jistí vůbec ničím. Tak, a teď to hlavní, ale kdyby do Říma nemohl, nebo kdyby třeba tam byl jenom krátce a potřeboval těch impresí víc, tak i tady by mu mohla pomoct literatura. Protože římské kostely už v téhle době byly publikovány. V tomhle konkrétním případě je to tedy Giovanni Giacomo de Rossi a jeho insignium Romane Templorum z 1683-84. Tak tady to drama máte. Pěkně vyobrazeno, je tam i půdorys, je tam pohled, čili všechno to, co potřebujete, abyste si velmi dobře zapamatovali, jak ta stavba působí. Možná to z toho i vyčtete. Jo? To znamená, i kdyby tam v tom Římě nebyl, tak tohle je něco, co mu to mohlo zprostředkovat. A i tato kniha byla v 17. století patrně v Čechách, přitom rozhodně v historických kolekcích. No, a tak to je jedna možnost, ale pak máme další. Je tu Padre Guarino Guarini, který realizuje spoustu kostelů po celé Evropě. Jeho játrem je Turín, ale kostely má v Lisabonu, v Paříži a taky navrhuje kostel pro Prahu. Tohle je jeho kaple Santissima Signore, což je neuvěřitelný svět. Mimochodem kaple na 3 pilířích, na to pozorujeme jako Young, což těm Břežanům je velmi blízko, a potom s touhletou úžasnou kupolí, která je sestavena z takovýchhle segmentů, a kterou, jak říkával Horina, můžeme chápat jako vizualizaci matematického nekonečna. No, každopádně tento mák mezi architekty, avantgardista, nejzajímavější skoro na konci 17. století, nakreslil kostel pro Prahu, tady ho máte, 1679. A ten nám přináší například první proniky oválu, a nebo taky zvlněnou fasádu. A kdybych teďka přehodil výpku na Krištofa Lícenofra, tak si z toho vysvětlíme radikální skupinu. Ale já zůstanu na výhybce Santýry, protože i ta nám může přinést něco zajímavého. Tohle jsou Guarini měl samozřejmě publikovaný traktát, který vyšel dříve, než tohle všechno vzniká, takže byl známý a v Praze byl, protože Teatiny. A tohle je jeho kostel v Nice, který mě z hlediska toho komponování zaujal jednak tím vysokým řádem. A jednak třeba i těmito expresivními emporami, které opravdu působí jako válce, které vystupují směrem ven. Rovnou říkám, že se díváme jenom na ty rytiny, protože zrovna tady ta rytina o té stavbě říká něco, než ta stavba sama. Guariniho stavby jsou v terénu jiné, chaotičtější. Hraje tam hrozně velkou roli barevnost toho materiálu. Kdo jste byli v Turínu, tak to víte. Ale na tenhle minimalistický přepis by nám to stačit mohlo. Ani tahle exteriérová, tenhle exteriér kostela není úplně bez zajímavosti ve vztahu k těm Břežanům. Vůbec neříkám, že je tam přímá vazba, jenom ukazuju, že dílčí motivy si můžete z toho, co je přístupno tehdy v Praze, poskládat. No a kdybyste ještě chtěli se trošku poučit na poli perspektivy, tak byste se jistě podívali do tohoto Pozzova traktátu, který je zajímavý tím, že nejenom tím, že ho publikoval Johannes Jakoby Komárek Bohemy. Jo, to je dobrý, on tomu opravdu jsme tam měli tehdy v Římě agenta českého. Tak ale je zajímavý, že otevírá témata, jo, vidíte ten půdorys Břežan v tom pěkně zakrytý, která vlastně, byť je to kniha pro malíře a zabývá se malbou, on jim říká, jak ty věci malovat v perspektivě, tak nám přináší pozoruhodné věci, tady to máte ve srovnání, jo? Tohle je Pozzo, tohle jsou Břežany. No tak tady už jsme hodně blízko teda. Tady už jsme hodně blízko. A Pozzo byl zase naprosto běžný pro malíře. Čím si vyučil Santini? Malířem. Kdo byl jeho učitel? Malíř. No, a pak tam má takovýhle blázniviny. To je proto, abyste se jako malíř potrápili, ale nám to přece dává zprávu, že můžete dělat dynamické půdorysy, že můžete s prostorem čarovat, že můžete pracovat s baldachínem. To, co si z tohoto vezme zvídavé oko, už je pouze na něm. Pojď se týkčasně, jak se to týká prostoru, nebo klenby, tohle je Pozzovo cvičení na téma San Ivo alla Sapienza od Francesca Borominiho, ale zjednodušené, takhle ten kostel vypadá. A nebo detailu. No řekněte, není tohle typicky santinovské okno, ale je to Pozzo. Prosím, aby to nevypadalo, že si myslí, že Santini nic nevymyslel. To vůbec tak není.
On vymyslel a strašně moc, ale v téhle době originalita je trošku něco jiného. To, že dokážete, Petr Macek to vždycky hezky vypravuje, to, že dokážete používat prvky z různých staveb, od různých mistrů, že jste schopni dokonce říct, že tohle je Michelangelo, tak je vaše kapacita, to je vaše plus. A to, že to dokážete zapojit do svého díla, no tak tím líp, o to jste lepší. Pojem vlastně individuality, která musí být jedinečná a která se musí odlišovat od ostatních, nesmí si vypůjčovat, nedej bože, něco jako citovat, tak to je až dědictví avantgardy a dědictví kultu individualitu umělce. To je hrozně moderní vynález. Jo? Ale Santini byl zajímavý a taky uměl věci jedinečně. No, takže pro ten interiér si myslím, že si můžeme říct, že to bez Říma nepůjde a že ho mohl zažít sám anebo si ho mohl zprostředkovat. Ale já furt budu otravovat něčím jiným. Protože to, co na téhle stavbě není římské ani trochu, je utváření střech. Když sledujete francouzskou architekturu 16. 17. století, hlavně toho 17., tak zjistíte, že jestli se v něčem odlišuje od toho světa, který známe, tak je to v tom, že to, co začne v půdorysu jako samostatná věc, potom skončí jako 3D objekt i ve střeše. A že ta střecha je součástí architektury. Ve Francii prostě sněží, oni po celé střechy to nemohli to udělat jako v Itálii. Když to zkusili, špatně to dopadlo. I když kult z plochých střech tam taky nastane v 17. století. Je. To vědomí stavby jako 3D struktury v tom ze všech stran, to je něco, co Itálie moc nezná. A Francie jo. A já si myslím, že v tomhle případě můžeme uvažovat o tom, že třeba tady ten závěr Ransi, opět Marot a opět velmi slavná stavba, může být klíčem pro pochopení tvarování ústřední kupole, stejně jako všech těch dalších střech, jako byly ty mansardové střechy nad Braslavy. A že dokonce fasády tohoto jedinečného díla, které zase nemají mnoho společného s Itálií, se dají velmi dobře pochopit na základě minimalismu, který nám prosvětlává kdo jiný než Marot ve svých traktátech. Protože tohle je podstata francouzské architektury. Čím se dostanete na jednodušší výraz, tím víc vám potom vynikne třeba ta mansardová střecha nebo objem. Co je důležité, ty stavby většinou vypadají trošku jinak. Jsou kamenné, materiál převažuje, je to prostě pro nás víc od roku 19. století. Ale z těch rytin a traktátů z tohohle je takhle krásný minimál. Takže já si dokonce troufnu říct, že tohle je důkaz, že ve Francii nebyl. Ale že dokázal syntetizovat. Čili, aby vznikly panenské Břežany, tak byl potřeba strašně moc Řím a dialog s Borominem, ale úplně stejně tak Francie a dialog s ní. A nejen to. Tenhle ten princip jednoduché fasády z náročných bosáží, helejte, plum, plum, jo, není nic jednoduššího, se následně stává východiskem pro jeho poznatelný osobní styl. Tady máte želiv, minimalismus, nárožní bosáž. Tady máte mladotice, jsou dynamické, ale ten princip zůstává stejný. Tady máte Zelenou horu, která má úplně to samé tvaroslovo. Myslím si, že Santini prostě v tom francouzském principu exteriérného utváření budov jako plastických těles s minimalistickou strukturou, díky které vynikne plastická celku, přijal za svůj a že to pro něj bylo velmi osvěžující a tvůrčí a že to posunul dál, jako posunul dál třeba tu gotiku v Sedlci. Tak. Uf, já slibuju, že ale někdy skončíme, ale ještě to nebude, milí moji, protože jsme pořád na počátku. A tady se díváme, jsme mezi námi, Staropražany, díváme se na Starou Prahu. Díváme se na Starou Prahu. Palác Raba z Lisau, který vykukuje za Krenovým domem před kostelem svatého Mikuláše. Nemusím vám říkat, jak to dopadlo s tímhle kostelem. Kež by tu byl někdo, kdo neví, že byla proražena pařížská třída, ale asi to všichni víme, jak jí mám rád, tak tohle ji neodpustím. 1896 zbořen. Ten Rudolf Josef Hrabě z Lisau byl kmotrem dvou Santiniho synů a jeho prostřednictvím se potom Santini dostával do světa objednavatelů ze řad šlechty, protože on stavil pro ty opaty, to jo, ale on stavil taky pro šlechtu, taky tam konec konců máme oddíl paláců a zámků. A tahle stavba, která se řadí do vlastně kontextu měšťanských domů, má tu smůlu, že před ní ten Krenův dům, ten tam je od gotiky, s tím nemohli nic dělat, ale přesto se architekt rozhodne ho vlastně vypointovat zase jednou z prvních mansardových střech, pavilonových, s tím středním štítem a
pozoruhodnou takovou jako jemně nenavazenou fasádou, tenhle ten rozeklaný štrok, to jako by byl skoro nějaký odkaz na Serlia, a ono by to chtělo podrobnější analýzu. Ale co mě hrozně překvapilo, že tahle fotka je známá, ale oni jsou další, protože když se přiblížíte, promohle, to není překvapení, já vím, Kateřino, ale pro mě bylo, když jsem si tak rochil v těch snímcích AMP, tak takhle se to dá, když se obejde krenu v dům, tohle jeho náruční, ta fasáda vidět a podívejte se na tu její nádhernou kulisovitost, jaká to je vlastně paráda do toho náměstí. Vykukuju za rohem, ale rozhodně přijďte, vám jít něco nabídnout. A tahle fotka je úplně, protože tohle je apsida svatého Mikuláše a tady je dneska pařížská. Takže až příště půjdete z Kaprovky kolem téhle kašny, tak si představte, že se z boku díváte na Santiniho, který tam prostě byl přesně tam, jak dotáčí ty divní auta, co vozí turisty. No, no. Jak se jmenuje ten dům? Palác Hrabac Lisau. Číslo popisné 935/1. Ta linie palácové architektury, kterou v rámci výstavy a knihy krásně sleduje Jakub Bachtík, je na jednu stranu jako v něčem jako hodně společná všem jiným palácovým stavbám. On totiž té doby, Santini v tomhle případě, měl těžkou konkurenci, že jo? Protože paláce úplně nejlíp umějí ty z Vídně. Takže Martinelli, Fischer Sedlachu nebo Hildebrand. V tomhle případě dokonce byl ale Santini dána přednost před Martinelli. Takže on evidentně tu úlohu velkého reprezentativního sídla zvládne také. Tohle je Kolovratský palác, který stojí v Nerudově ulici, jak dobře víte. První návrh je patrně z roku 1706, stavba byla později 1716 až 21. Když se díváte na strukturu fasád, tak vaše už vytrénované santinovské oči objeví takové momenty jako pilastry, které se tady schovávají za stěnu, která tak jako poměrně nestydatě předstupuje. To, že tahle ta dynamická okna nám vlastně tu fasádu dramatizují způsobem, který třeba ve Vídni není úplně běžný, no i když u Hildebranta trošku, jo, tak je taky zjevné. No a pak je tady samozřejmě tahle úžasná skulptura, až kde se Santini rozhodne prodělat fasádu, jak to nejvíc jde, a pak tam posadit orly od Matyáše Bernarda Brauna, kteří tu fasádu střeží a jsou vlastně nedílnou součástí toho vstupu. Je to socha architektura zároveň. Hned naproti pak máte další dialog, Morzínský palác a v tomhle případě sochy Ferdinanda Maximiliána Brockhoffa. Tenhle palác je mu připsán tak jako lehce vachlatě, ale asi tomu bude věřit, že je to on. Každopádně zajímavé je, jak se vlastně ta nevýhodná situace vstupu v levé ze tří os vykompenzuje tím, že dáte doprostřed tuhle neuvěřitelnou sestavu s balkónem, která za sebou nemá dveře, ale zároveň vám vlastně dává ty sochy zažít naprosto zblízka. Plus to pak pokračuje na fasádě, vystavy Dne a noci, kopie výstavy jsou, abyste si taky aspoň na něco nešáhli, páče to je vitríně, ale imaginárně se zblízka v měřítku podívali. Nebuďme dragocentričtí, milí psaropražané. Posuňme se i jinam. V roce 1706 vznikají první projekty pro Žďár, kdy vlastně tam Santini nastupuje velmi pokorně. Žďárský kostel byl také potřeba opravit, ale nebyl tolik poškozen jako ten sedlecký, přičemž Santini tam vstoupil vlastně tak, že vymezil mnišský chór a tady do transeptu, do místa, kde se ten kostel jakoby opticky bude rozšiřovat, protože tam najednou můžete do stran, tak tam vložil tyhle ty neuvěřitelné empory a na ně posadil z jedné strany varhany a z druhé kopii varhan, aby to bylo symetrické. Jiří Kroupa má úžasné vysvětlení tohoto prostoru právě jako toho mnišského koncentrovaného chóru a pro nás do dnes je strašně zajímavý ona dramatická režie světla a stínu, protože ten kostel má prostě hold jenom okna tadyhle v těch horních bazilikálních části, plus je tam poměr rozvybavení a pak najednou přijdete do těchto těch pozoruhodných vytrčených mostů a baldachínů a ještě jedna fotka, která to ukazuje ještě lépe, kde něco z toho je původní gotika a mnohé z toho, to je ono, něco je původní gotika, něco je Santini, tam, kde je toho nejvíc nakumeno, tak tam se přidá ještě další, no prostě ta jeho snaha to zdramatizovat, kam až to jde. Ale tohle všechno nijak nepřebíjí ten původní středověký kostel. Takže tady je Santini velmi pokorný restaurátor. Ten dialog, stejně jako u jiných klášterů, bude běžet dlouho a v tomhle případě samozřejmě vrcholí tím, co všichni znáte, čili Zelenou horou.
Kaple v Maroticích vzniká v roce 1708. My na té výstavě dáváme ještě mezi jeho raná díla. A je to proto, že máme pocit, že vlastně tady taky ještě se ten jeho experimentální jazyk tak jako hezky usazuje. Z nějšku je ta kaple pozoruhodná, je to taková miniatura, která v sobě má jak dynamiku propadlé stěny, tak tu hru, že třeba nároží přejde nahoru a nahoře je ta ruce, na která je pootočená, jo, takový jako fórek. A půdorysně je pozoruhodná v tom, že je vlastně její interiér dán sestavou válců, které jakoby se spikly a vymezily tadyhle ten pro někoho až klaustrofobní prostor, jo? Jako ty modlitby tady jsou hodně upřímné v téhle kapli, si myslím. A do toho se pak ještě vypíše Mariánská hvězda, protože prostě jsme Mariánské kapli. Ale vy tušíte, kam já tohle zařadím. Tahle kaple, jako kdyby byla jedním z článků té linie, kterou začal Jean-Baptiste Matthey a na které patrně Santini jako první sledoval, možnosti experimentu v rámci architektury. Takže je to takový dořek dialogu s jeho mistrem. A ještě pořád jsme neskončili, ještě se nám tam ten Matthey jednou vmotá. Ta mladodická kaple se někdy vykládá jako pozorká zkouška opata Titla. Zdali je mladý opatem Snoubkem doporučený architekt tak schopný, jak se o něm praví. Legenda říká, že byla založena na tom roštu podmáčeném prostředí, stejně jako budoucí klášter. Je tam skála, přátelé v Mladoticích, takže tohle nevíde. Ale to, že tam Santini ukazuje, co všechno dovede, je poměrně zjevné. A že má ambice opata ohromit, je zjevné z tohoto plánu, který také na výstavě najdete. My tam ty plány máme ve faksimilích a pak je tam kabinet, kde se točí originály. Bohužel tam nebyla možnost je tam mít dlouho a pořád, ale můžete chodit na turnusy. To vám pak Martin Ebel řekne, který tam budou. Tak tenhle ten plán, který je vlastně takovým masterplánem, byste dneska řekl hloupým slovem, pro cisterciácký klášter v Plasích, tak vzniká v roce 1710, dochoval se nám ve světlu a Petr Macek, který ho analyzoval a který také vlastně pro trošku dřívější předitost než naší výstavu, pro plzeňskou barokní výstavu, nechal udělat model, který vám tenhle ten plán ukazuje, protože plasiny jsou dokončeny, tak vlastně ho má za nějaký až jako příliš ideální plán a ten model taky nešel udělat úplně přesně podle něj. Nicméně to 95% nebo 90% souhlasí. Co nám tady Santini ukazuje? Ukazuje nám symetrickou kompozici kláštera s kostelem, prelaturou, podivnou sípkou a kaplí na téhleté přístupové ose. Jo, já jsem tam pitomec nedal ten plán, dobrý, nevadí, však si to popíšeme. To, co ten plán v sobě nemá, je středověký kostel, který je zde, a samozřejmě středověký klášter, který zaniká. A orientaci těchto částí nám vlastně naznačuje jenom tahleta sípka. Tady ji máte. Protože Santini se v tomhle případě rozhodl něčem úplně jinému, než to, co dělá Vežďáru. Jestliže Vežďáru se jedná o navázání a pětní rekonstrukci, tak tady se jedná o úplné převrstvení. Za strukturu nového kláštera si vzal Matthejovu prelaturu, čili jasné navázání na Matteje a dokonce i koncept pavilonů, který z té Matthejovy prelatury přenese do vlastního konventu. Na to se má vázat kostel. Obrovský kostel, který byl postaven, tak patří mezi největší barokní chrámy. Tohle je Matthejova prelatura, její linie a na ní se staví ten kostel. Jo? Čili vlastně staví podle plánu a tady samozřejmě je taková smutná otázka, jestli třeba už ten Matthey nepočítal s tím, že by něco podobného mohlo vzniknout. Konec konců Matthey byl první, kdo tady vedl dial s gotikou v té věži na sítce, ale asi spíš ne. Nechme to Santinimu. A na tom plánu pak navíc, tohle je ten kostel, Třídecké kříž za sebou, schéma, které Santini navrhne pro Plasy, a Kyriagnázi Cilhofrho to se pokusí uplatnit na Invalidově, která ale nevznikne, tak aby se neřeklo, tak to udá ještě v Přešticích, kde se na tu strukturu můžete jít podívat. Ten klášter má charakter zde zámecké rezidence. Z vnějšku je hodně blízký těm rakouským klášterům, jak je znáte, s podobnou pavilonovou strukturou. Ovšem
stroha nádvoří, ty nás dostávají do světa cisterských klášterů z francouzských 17. století. Takže i tady máme něco, co můžeme označit, a v tomhle případě cisterského kláštera oprávněně, konec konců Eugen Titl nutil mnichy, aby četli francouzsky. To byl osvícený člověk, přátelé. No. Tak, a jestli oni to chtěli nebo nedělali, to už vám neřeknu. Každopádně, to, že se v tomhle případě dá mluvit o Francii, nám říká ještě jeden prvek, a to je tohle schodiště, které vstoupá uprostřed jednoho z pavilonů a je vlastně takovým nádherným ukázkou, nádhernou ukázkou mistrovství stereotomie, protože ve Francii se od gotiky uchoval princip vlastně klenutí a vytváření i velmi složitých a asymetrických tvarů na základě mimořádné přesnosti kamenických nákresů a zároveň zkušenosti, přičemž tady je to ale štuka dřevo, jo, taky proto jim to začalo padat mimochodem. Ale nicméně ve Francii by to byla kamenná struktura, která je proběhla až nahoru, a zase Petr Macek dovodil, že takhle nějak vypadají některá schodiště cistických klášterů 17. 18. století. Kaple svatého Bernarda jako takový zákusek toho velkého kostela, který ovšem nikdy nevznikl. No a tohle všechno je pozoruhodné, ale není to barokně gotické. A pak do toho máte tuhle kapli, monumentální, velikou, která barokně gotická jednoznačně je. Petr Macek ji zrekonstruoval takhle, měla to být pohřební kaple opatů a byla by to první stavba, kterou jste viděli. Takže reálná minulost by zanikla, protože ten kostel prostě není. Ale vznikla by tady fiktivní minulost na ose a důležitá zasazená do nového racionálního rastru. Planetárního systému, kdo jste se tam někdy potulovali, tak jste možná se setkali s tím pojmem staré cesty, která z těch plas vysměřuje hlavně na Mariánskou Týdnici, ale která je opravdu stará, protože ona to byla cesta, s kterou se svážely jaksi zásoby ze dvorů, které byly základem hospodářské prosperity každého panství klášterního nevýjímaje. To znamená, že i ty dvory do ní patří a my to víme. Tak poutní místo Mariánské Týdnici, to je samozřejmě samo o sobě pozoruhodná záležitost architektury, která se tak hezky hraje s natáčením čtverců, a je to vlastně kostel na půdorysu řeckého kříže. I u něj byste dali najít zajímavé souvislosti s Francií, ale to teď necháme, protože byste tam před to předsedili Kajetána, tak se dostanete k hrozně zajímavým souvislostem. Ale to je teď jedna. Nebo spíš s Římem. Hubenov, jako často se utává jako příklad toho, že samozřejmě stal nejmenší zakázku. On musel, každý architekt, který stavěl pro panství, se musel zabývat vším od kurníku až po kostel. Až na to, že Santini tomu dokázal dát individuální tvar a nápad a udělat z toho součást toho svého pozoruhodného souhvězdí. A co mě fascinuje, je, že vy do dneška poznáte, které ty stavby jim byly v pozovkách dotýkány. Tenhle kostel v Kozujedech vzniká mnohem, jak se už po jeho smrti, ale že to je Santini, poznáte jednoznačně. Sférické tvary, měkké křivky, jemná bosáž, to je prostě jeho podpis. A to, že můžete architekta stáhnout několika znaků a pořád ho poznáte, to je zajímavá věc. To se moc tvůrcům nepřihodí ani tehdy, ani dnes. Nebo na dryby. Tahle ta úžasná sférická věž při úplně banální kapličce. Těch kostelů a všeho je tam mnohem víc, ale tohle neměl být pokus o vraždu Santinem, to měl být pokus o uvedení do jeho světa. Takže šupky dubky opouštíme plasy, nakoukneme do kladrub, ze kterých se nám dochovaly tyhle ty pozoruhodné plány. Kladruby začínají 1711. A ty nám vlastně ukazují takovou jako hrozně zajímavou stavbu, která je evidentně gotizující a gotická a která je hrozně zdůrazněna tohleto kvádrování. Jo. To je taková zvláštní věc. Vlastně nejsme na to zvyklí, sedl byl taky kvádrovaný, ale není to takhle silné jako tady. No, my si teda myslíme, hlavně tady říkám my, ale tohle je myšlenka Martina Ebla, Petra Macka a já tak koukám přes rameno, že zrovna tenhle ten plán je
z ruky někoho, kdo vlastně tu architekturu úplně nedělal. Dokonce jsou tady některé momenty, kdy nepochopil, že kvádrování se má perspektivně zahnout. A když se podíváte tady na to, co je vádí na té kupoli, jak vždycky říká Petr Macek, tak tohle by Santini udělat fakt nemohl. Ale ono to nevadí. Ten plán je svědectvím toho, že někoho strašně moc zajímala ta fasáda a chtěl jí vidět. Jo? Znamená, nechal si pořídit okreslení. Čili to není stavební plán. Stavební plán, jak vždycky říká Petr Macek, se nastaví a roztrhají. Vy pak máte plány, které se dejí objednavateli, ten si je schová, anebo jsou to okopírované plány, které mohl dostat stavebník, stavitel, ale prostě třeba to je varianta, která se nerealizovala, proto taky přežila, dneska to vypadá jinak, anebo si to někdo nechal okreslit, což známe a víme, protože oni ty ostatní opaty byli dost vědaví, co se kde děje, takže si to prostě nechali okopčit a tehdy se to muselo nechat okreslit, s tím nic nenaděláte. Ten Kladrubský chrám je pozorovatelný z mnoha důvodů. Za prvé, on, když se do toho Santini pustil, tak byl vlastně románský. Takže možná, že až na chor, který snad může mít nějaké starší gotické vrstvy, tak se jednalo o barokní regotizaci románské stavby. To je dobrý, ne? A vznikla z toho krásná katedrála, kdy to kvádrování, to je normální historizující evokací toho pocitu, jaký máte, když stojíte před gotickou stavbou. To by architekt 19. století neudělal lépe. Proto na to kvádrování tolik záleželo, protože je součástí výrazu té stavby. A v rámci interiéru to jiný svět, barevně i konstrukčně, ta stavba tím, jak je spíš, jak se původně románská, tak je širší, navíc jsou tu ty velké plochy pro asmovské obrazy, ale nad námi se pak odehrává tenhle ohňostroj, kdy se ta žebra tak jako různě potkávají, mizí, je to podsta pozdně gotické architektuře a ukazuje to jednu věc, že se Santini, možná intuitivně, ale poměrně evidentně, v rámci té gotiky dobře orientoval, protože v Sedlci vedli jako s poklasickou gotikou a tady najednou dostane do hry takové postřídovské škádlení a za chvíličku uvidíme ještě jeho želivskou variaci, která má taky blízko k Rídovi, ale úplně jiným způsobem a zase vlastně jiným vztahem k tomu prostoru. Petr Macek říká, že tohle je skoro arabeska, tak má pravdu. Jo? Ale každopádně tohle je ten efekt. To je to wow, který zažijete a které vlastně evokuje gotiku bez toho, že by ta žebra musela být nosná, nejsou, ale kdo by to po ní chtěl. Symbolická koruna, která ten chrám završuje a dává mu opravdu jako charakter stavby, která hovoří tím, čím jest. Opěrný systém. Tady je to až jako cílová esence opěrného systému. Ta stavba zvenčí fakt má vypadat goticky. A tady se už pohybujeme na hraně technologie a jenom toho té gotické výtvarné zkratky, kdy ta technologie je plnohodnotnou součástí, a nebo tam jsou takovéhle neuvěřitelné věci. Tohle si pak Leisner a Gočár, ne? Takovýhle pěkný váleček zasklený. Nám se tak líbil, že jsme si ho sem přenesli, přátelé, kouzlem, jo? Jako byla přenesena Lortánská chýše, tak se stalo, že bylo přenešeno schodiště do Prahy. Je o něco menší, ale prošlo dveřma, ale je tam na výstavě, tak se na něj můžete podívat. Želiv, to vám je ale neuvěřitelná stavba. Želivský kostel, který vyhořel několikrát a naposled úplně nešťastně právě těsně předtím, než byl někdy po roce 1714-13 vyhořel obnovován, tak je jednak stavbou, která ukazuje ten nádherný santinovský minimalismus, ale v interiéru jo, to rozehrává téma halového prostoru, který je komponován jako schrána obalená světlem. Tohle už jsme viděli. To je vlastně ten špísovský vysutý svorník z královské oratoře. Ale tady se stane základem celého kostela, celé struktury. Takhle se kolem vás tyhle ty těžké svorníky snáší, ale za nimi je okno, které je otevřeno do výklenku a vůbec si té empory nevšímá. Navíc v tomhle případě, tím, že je to hala, tak ta žebra, která vybíhají a z těch přípor, tak klenou střední část, ale můžou přeběhnout i sem doleva, někdy je obkružují, což je přesně ten efekt, který, jo, tohle Martinova fotka toho svorníku, úplně neuvěřitelná. To je fakt fotka, kterou člověk udělá, už nemusí nic nikdy dělat. A on Martin bude a fotí, a to je dobře. A jako třeba vyzvěte, a tady máte, to s čím to chci srovnat, katedrála svaté Barbory v Kutné Hoře. To není urba kutnohorský, to je proto, že to také v Kutné Hoře můžete zažít dva kostely. Jeden dole,
který je ještě voní 14. stoletím a je vertikální a temný. A pak, když vás pustí nahoru, většinou za úplatu, tak se dostanete na tyhle ty terasy nad těmi bočními loděmi, které jsou ale vlastně ve stavbu rovnic, protože nahoře je ta Barbora hala, čili má všechny lodě úplně stejné. A tady jste v neuvěřitelném světě, zalitém sluncem nebo světlem, a kolem vás takhle krouží a víří ta žebra a vy úplně cítíte, jak je to kvalitativní posun. Obě věci mají něco do sebe, ale ten Rick tady prostě udělal něco kongeniálního. Santini to zopakoval. Jo. Čili tomuhle se fakt dá jako říkat velmi hluboká architektonická empatie. Jdeme tak lehunce v čase, takže teďka nám tam vpadá v roce 1714 rychnovská piaristická kolej, stavba, na kterou se nepodíváme, protože je bohužel schořela. Rychnov je jednak zámek, jednak kostel a tady za ním se nacházela kolej, která ještě je viděna stabilní katastru, trojúhelná, a měla tenhle půdorys. A já jsem sem zapomněl dát toho poca, ale to kolečo od poca, to by bylo asi někde základu tohoto velmi zajímavého nápadu trojúhelné stavby za chórem kostela. No, bohužel jezdí jenom tohleto torzo, které prostě odolalo požáru, ale dá se na něm aspoň něco vykoukat. Ale co se nám naštěstí dochovalo, je to průčelí. Všimněte si, jak ten kostel jde šejdrem. To průčelí je ve skutečnosti kulisa natočená na tu osu zámku, aby to fungovalo. A to samo průčelí je vlastně pozoruhodným důkazem tvůrčího dialogu. Protože s kterou stavbou tady vede Santini dialog? Schválně, milí moji. Jasně, že s Mikulášem. A je to umělecké, ale je to i konkrétní, protože kolovratové byli jedni z těch, kteří ho zaplatili nejvíc, dokonce několikrát. A tím pádem je to vlastně i odkaz té pražské donace. Ale my se můžete v té analogii, protože to je prostě ta základní kompozice plus půdorysná křivka, můžete jít ještě dál. Johanka Bronková navrhuje tuhle analogii, která je moc zajímavá. Jo, to je oratorium svatého Filipa z Nery a podívejte se na siluetu té stavby a na ty boční části a zjistíte, že i tady by se možná dali v dialogu tedy s Rytírou samozřejmě nalézt nějaké možné styčné body téhleté kulisy. Petr Mace, když to vykládá, tak se dostane až k Paládiovi. To si někde nechte vyprávět, to je strašně zajímavé. No? Co všechno se dá v Rychnově nalézt. Ten zámek, ten je potom pozdější, ten se vlastně realizuje až někdy 1722, ale já už vám ho ukážu, protože je tady na té hlavní ose, je to taková krásná kompozice barokní, pavilonová, ale úplně nejzajímavější je nádvoří, které je pojato jako tenhle jednolitý prostor, ale víte, o co půjde? Nejenom o ten pavilon arkády, ale o tahle ta nároží, no, což najdete třeba u Romínyho, tuším na tom nádvoří, právě v oratoriu svatého Filipa z Nery, ale protože jsem postižen francouzskou obsesí, tak vám samozřejmě musím pustit o ten Lambert s jeho kruhovými kouty. Ale v principu je to stejný, prostě membrána, která obalí prostor a najednou z banálního motivu koutu je něco pozoruhodného. A opět je tu stará Praha. Je to neuvěřitelné, ale tenhle kostel byl zbořen skoro bez protestu. A přitom jaká to byla krásná architektura. Kostel svatého Petra Pavla na Zderaze, stavěn do roku 1721 a doložen následně Santinimu. Byla to architektura, která tou skladbou interiéru těch buněk vlastně začala otevírat témata, která za chviličku uvidíme ve finále od tvorby na Jehradě a tak trošku možná otevírala témata, která bychom mohli nazvat Varignovským. Máme dvě fotky interiéru, asi tři exteriéru, plus naštěstí půdorys v uměleckých památkách, můžete nalézt, jsem se ho nedával, ale dá se snadno dohledat. Každopádně jediné, co pak zůstalo, je kaple Božího hrobu, ale tam si zajděte, protože ta kaple, tu poznáte, že je od Santini, pojďte ze zadu, protože ta kaple má konkávně probranou stěnu. A je to fakt Santiniovský for, to je jako by to byl podpis. Jo. Přitom ty Boží hroby se většinou museli přepisovat slovo od slova, protože to prostě to byla objednávka na co nejpravdivější obraz. Cože? 1906, 1905, pardon. 1905. Jsme v roce 1716
A jedno z pozoruhodných děl je třeba tenhle slavský kostel pro zbraslavského opata Wolfganga Lochnera. A já ještě přidám tuhle stavbu, že pak už se budeme pohybovat pouze na Moravě, a to je zámek Karlova Koruna v Klunci nad Cidlinou, to jsme až v roce 1721, ale stejně jako tenhle kostel, tak tahle stavba je pojata na principu těles. A tady se ta tělesa, to znamená ústřední válec a do toho potom ty zakouslé pavilony, tak vlastně se z tématu, které buď znáte sakrální stavby nebo z nějaké malé Ustgebojde, dostávají v podstatě do poměrně velkého loveckého zámku. Tady to vidíte axonometricky, jo, to znamená válec, do něj zakousnuté tři apartmány. A tady je zajímavé, že i zde najdeme analogie. Byl to tuším Pavel Vlček, který poprvé upozornil na tuhle kresbu Bernarda Fischera z Erlachu, která je docela dobrým předstupněm toho propojení ústředního prostoru a pavilonu, až na to, že Santini je chytrá, dala tam ještě jednu. A stejně tak si myslím, že stojí za to se ještě jednou podívat do Marotta a zjistit, že ta základní pavilonová kompozice s mantarovými střechami se dá docela dobře z některých těch rytin zase vyčíst. Tahle stavba půdorysně je samozřejmě úplně jiná, ale o to nejde. S předlohami se pracuje tvůrčím způsobem. Můžete si s ní dělat nápadově, co chcete. Takovým ještě nedoceněným pokladem na poli zámecké architektury je potom tenhle pozoruhodný zámek v Lázních Bělohrad, který vznikl pro Jana Arnošta Šlávgoče. A tady se ze Santinem dá spojit to průčelí a dvůr s tím, že ta stavba byla potom částečně upravována, ale vy vidíte už, jo, co je santinovský. To je přesně jak ta Zbraslav, plus tahle ta střední část, i tam bych vám našel analogie, které by šly až k Vertovi de Lorme, ale to už bychom se strašně zamotávali. Nicméně můžeme si ověřit, jak ten zájem vypadal dříve. Ta fasáda byla něco bohatší, ale základní struktura zůstává, plus jsou to vysoké mansardové střechy. Takže to je takový ještě neúplně známý, ale teď zrovna tuším, že v místě i zkoumaný a opravovaný Santini. Tak, dostáváme se do roku 1718-19, kdy se Santini vlastně přesouvá na Moravu. Jsou to jednak křtiny, které vznikají jako pozoruhodné poutní místo, kde tenhle ambit měl být zopakován na druhé straně, tahle ta věž je navíc. A všimněte si, že vlastně tenhle ten akcent je opakování fasády toho vlastního kostela. Tam je model na výstavě, tam si to užijete líp. Že je to jako kdyby se tady odloupl kus a postavil se o kus dál, jako kdybyste takhle to od sebe dali a na vzdor to takhle postavili. Víte, kdo to použije potom? Kyriány Grác na svatém Mikuláši na Starém Městě. Přesně takhle vlastně ty jednotlivé části jsou od sebe otrženy, ale mají to tvaroslově a cítit, že k sobě vizuálně patří. Ten interiér je potom poměrně dost proměněn, ale asi s freskami počítal od samého počátku. Tady o tom úžasně jako geniálně píše Jiří Kroupa. No a to nás dostává do Rajhradu, který je takovým finálem jeho práce pro řádové pro řády a vzdělané opaty. Přičemž půdorysně, a máte to na té výstavě doloženo, měrně dost, jak se v tomto případě dost plány, tak je zajímavé, že je to právě stavba, která je sestavena z takovýchto jednotek, s tím, že zásoby původně měly být všechny stejné, ale pak přišel, a je to tam výstavě popsáno, Jiří Kroupa to úplně úžasně analyzuje, jak si vlastně ten Santini při cestách povídal s těmi opaty a jak si posílal pokyny, přijímal je, bylo vidět, že s nimi uměl velmi dobře pracovat ve smyslu jako diplomacie a kurtoazie a byl brán jako rovný. Přičemž tady prostě opat napsal, je tam málo místa u kódu, musíme ho zvětšit, pan Pičník navrhuje něco, posíláme to, a on napsal, hezký, uděláme to ještě trošku větší, bude to ještě lepší. A z toho vznikla ta struktura, tak jako hezky si o tom povídají a pak mistr přijel, podíval se na místě, řekl, jo, je to dobrý. Rajhrad je v tomhle jako místo, které otevírá úplně nová témata, právě tou buněčnou strukturou. Máme ji zachovanou na plánech, které udělal patrně Brady Kličný jako prováděcí architekt, ale, nebo ještě tenhle, ten je poměrně zajímavý, přičemž tady stojí na to se dívat na tu část návrhu pro božství nebo prelatury, protože podívejte, tohle je patrně autentický Santini. Moji milí kolegové Petr Macek s Martinem Eblem a Jiřím Kroupou a Jakubem Bachtíkem, když ty plány analyzovali, tak vlastně dospěli k názoru, že těch opravných Santinů je tam strašně málo.
ale že třeba tohle je jeho ruka. Že to je plán, kdy vidíte, že on si prostě jako malíř načetl základ, ale pak už tam dává tu barvu a vlastně ukazuje vám až expresivně, jak to bude vypadat, jak to bude působit, promýšlí si to. Je to taková jeho privátní skica. A hodně se to liší pak od těch plánů, které už to ukazují tak jako pěkně a jasně a tohle si můžete nechat postavit. Podobně expresivní kresbu má Rosochatec, který je taky na výstavě. A jak zase Petr Macek hezky říká, kdo takhle před Santinem kreslil? Třeba Michelangelo. To byl takovýhle patla, který prostě tam klidně šáhnul, otřel se a udělal tu impresi. Jo? Tohle by byla malba 19. století, toho pokročilého nějakého počínajícího expresionismu. Santiniho plánem bude i Zelená hora. Ta je minuciózní detailu, ale zase je hezky vidět, jak pracuje se šrafurou, jak to lavíruje, jak vlastně to celé dožene tím náznakem jemnosti světla stínů. Tady se vlastně dostáváme do jakési finální etapy jeho tvorby, ten plán pro Zelenou horu. Vzniká 1719 a následně je tedy Zelená hora stavěna z roku 1722. Já jsem ten zelenohorský areál jenom tak nakousl, tak si ještě k němu řekneme, že on vlastně se stává z toho játra kolem kláštera. Je tu samozřejmě ona Zelená hora, ale pak je tu spoustu dalších věcí. Je tu Morový hřbitov a pak taky velký dvůr, kterému se nepřesně říká Lira, ale historicky je to něco jako nová vila v těch pramenech. Takhle nějak vypadá ten Morový dvůr, s tím, že ta jedna kaple je navíc, proto vidíme jenom tři. V zámku samotném je tam pak jezdecká škola a prelatura, která vzniká zase už o něco později a možná i v detailu už je trošku pozměněna. To je zase na dlouhé povídání a moc pěkně o tom píše Jiří Kroupa v takové té knize vydané nakladatelství Foibos, tu vám moc doporučuji, nebo kniha Santiny a barokní gotika, její Ždářské ohnisko. No, ale tady ta takzvaná lira. To vypadá jako taková samoučelná hra, tohleto otevření dvora. No, jako je to for, že jo, že to neuděláte obdélný, ale takhle to vykrojíte. Ale užijou si jenom ptáci, protože vy to v tom terénu nevnímáte. Na plánu už to ale vnímáte. Ale pozor, Jiří Kroupa vyslovil tezi, kterou považuji za strašně zajímavou a důležitou, že totiž tenhle dvůr je klíčem k celému urbanistickému komponování oblasti Žďáru nad Sázavou. Proč? Protože ta lira, pozovkách, nebo ten Nový dvůr, je umístěn v podstatě na osu kostela. To jedno rameno vám otevírá tyhle ty kompozice po levé straně a tohle vás naopak vede k Zelené hoře. Jestliže v Plasích se jedná o tu pravidelnou kompozici, která tam byla na sílu vnucena a kvůli ní měly zaniknout historické stavy, včetně kostela nezanikly, ale měly, tak tady naopak se ta pamětní sta jaksi využívá, ale nejen to, jako kdyby se ten areál až romanticky doplňoval. Je to prostě druhá možnost. Nevnutím tomu ortogonální systém, ale začnu to jemně akcentovat. A protože tohle je historické místo, tohle je přenesená Zelená hora, takže ten kopec tam byl, tak já to tímhletím vlastně tak jako symbolicky pospojuju a ta kompozice do dneška funguje tak, že já to obcházím, procházím tím, kdo se to proměňuje, řád tam vidím, když potřebuju a neruší mě, když ho zrovna nechci vidět. Principy, které potom objeví romantismus 19. století. Tady to máte v reálu. Zámek, dvůr, hřbitov, Zelená hora. No, Zelenohorský kostel, já se raději moc pozorně pouštět nebudu, na to jsou opravdu mnohem větší specialisté, vy jste Jiří Kroupa a jeho skvělé analýzy v té knize věnované památce UNESCO a on také o té syntéze píše v naší publikaci. Ale ten kostel, přesto si troufnu o něm něco malinko povědět za sebe. Ta stavba je mimořádně zajímavá v tom, že se v ní vlastně potkává několik linií, které jste mohli sledovat. Ať už je to linie, kterou bychom mohli nazvat něčem dynamickou, což jsou třeba ty panenské břežany. Linie gotická, pochopitelně, tohle je novostavba, ale jasně říká jsem gotikou, ale zároveň takhle žádná gotická stavba nikdy nevypadala. Jo? To, že vám poklesne, tohle je bosáž, to by měla být rovně, ale silou magických sil ta bosáž poklesá a ta stavba tryská vzhůru. To je ten for, jo? To je ta jeho francouzská bosáž, která se dá na šikmo a najednou je z toho skoro raket. A samozřejmě teda mimochodem francouzský princip samostatné skladby objemuje tady taky.
No a pak je tu ta role symbolická, kdy můžete v půdorysu samozřejmě číst hvězdu a jazyk. Vy si to v té výstavě budete moci pěkně užít, protože podkladem celého toho prostoru je tenhle ten plán. Takže si potom můžete trajdat a dívat se, jak to ten Santýrys si rozkresloval. To je nerealizovaná varianta, která víc akcentuje ten svědcův jazyk. A interiér, to je vlastně opět schlára obalená světlem. Architektura, která je zcela podřízená tomu jaksi symbolickému přesahu, v té době ještě ne světce. Je to vlastně sanktuář, kdy jeho obsahem je úcta, ale pak taky připomínka toho artefaktu, toho jazyka. Je to něčem až jako morbidně konkrétní, ale taková už ta doba prostě byla. A z hlediska architektury, která je určitě gotizující, tak já mám pocit, že tady možná se, tady se nejedná o evokaci gotiky, ale je to mnohem spíše pokračování té linie, kterou jste viděli třeba v Želivě. Ale kdybychom se vrátili do Říma, tak by možná teď jsme měli ukázat interiér San Io alla Sapienza, kde je stejný princip, že vám linie tryskají směrem vzhůru a vytvářejí vlastně kolem vás vertikální síť, ale plus je tady to úžasné obalení světlem, ve kterém se pohybujete. Několik ještě takovýchhle explicitních detailů s tím obnoveným jazykem na klembě. No, my jsme tenhle kostel a model na výstavě dali doprostřed, do centrální části, a on si tam vizuálně přímo povídá s jeho raným dílem. Čili takhle uděláte a máte Břežany, a takhle uděláte a máte Zelenou horu. To není náhoda. Protože u Santýryho je to tak, že na jeho raných stavbách nepoznáte, že jsou rané. I ta Zbraslav už je vlastně mistrovské dílo. A pod Břežan vejš se to poznat nedá. Jako kdyby to dílo sice se proměňovalo, ale zároveň vytvářelo jakýsi navzdory času, jakýsi plastický vesmír, ve kterém se můžete téměř libovolně pohybovat. Ta výstava je při příležitosti jeho úmrtí. Santýry umírá náhle a nečekaně a jeho stavební dráha, jeho tvorba architekta je nemravně krátká, 23 let. Je to jako kdyby se narodil v roce 1978 a umřel loni na podzim, loni v prosinci. A jako kdyby začal stavit v roce 2000 a poslední stavby dodělal teď. To je strašně krátká doba, když si to takhle uvědomíte. Do toho se to si umíme představit. A vytvořil, co vytvořil. To dílo, my tomu říkáme pozdní díla, ale to neměl být pozdní díla. On patrně netrpěl nějakou nemocí, která by ho předurčovala k brzkému zániku. To dílo je v nejlepším slova smyslu otevřené. Zrovna tahle stavba je dokončená, dokonaná, pak má své dramatické osudy a tak dále, ale je dostčená, stejně jako mnohé další. Vy vůbec nevíme, kam by pokračoval. Jiří Kroupa má pocit asi oprávněný, že Morava by se stala tím těžištěm, že tam bylo spoustu objednavatelů, kteří o něj stáli. Je to pravda, Brno a tak dále. Nedozvíme se to. Nevíme, kam by pokračoval v tom díle. Pro sebe si říkám, že to je možná jeden z těch důvodů, proč je to jeho dílo tak strašně silné a otevřené. Protože on sám jenom odešel od stolu, který nám tady tak trošku imaginálně zanechal. No a co vám chtěli v té příště výstavě zpřítomně, tak snad se nám to povedlo a já vám dneska děkuju za pozornost.